Zdravím přátelé, zde je další díl výpovědi Simona Parkse o reptiliánech a o tom, jak řídí svět. Reportér. Na čem je založen vztah mezi mantidy a reptiliány? Simon. Začalo to tak, že se reptiliáni rozhodli navštívit Zemi, aniž by jim v tom někdo mohl zabránit. A faktem je, že tehdy žádná taková síla, která by je zastavit mohla, zkrátka nebyla nebo nezakročila. Mantidové mají k Zemi avšak bytostem na ní neuvěřitelně silné pouto a díky tomu měli i dobrý důvod nezůstávat stranou, nenechat se reptiliány vytlačit. Mantidové se tehdy rozhodli, že s některými interakcemi s reptiliány budou souhlasit, nicméně s jistými lidmi budou spolupracovat na dosažení svých vlastních cílů. Jinými slovy, když si reptiliáni pro své účely vybrali například 100 lidí, mantidové přišli a řekli, z 5 z nich chceme navázat kontakt my. Vyjímáme je z vašeho programu a zařazujeme je do toho svého. Mantidové tedy začali používat reptiliány a jejich program jako takový filtr. Reptiliáni si dělali, co chtěli, ale bylo zde pár jedinců, které si mantidové vybrali pro své vlastní cíle. Kde k tomu berou dostatečný vliv? Ve 4. dimenzi jsou mantidové bráni za jakési rozhodčí. Mantidové jsou rasa, na kterou se obrátíte v případě, že máte nějaký problém. Všichni podepsali protokol, že se budou rozhodnutími mantidů řídit, takže mantidové činí rozhodnutí, taková jsou pravidla. V roce 1971 jsem se zúčastnil iniciačního programu mantidů. Musel jsem podstoupit řadu testů, které měly ověřit, zda jsem schopen činit rozhodnutí, činit správná rozhodnutí. Tedy dohoda mezi reptiliány a mantidy je dohodou pracovní, avšak do stanoveného bodu. Tyto rasy se však kompletně rozcházejí v tom, co ve skutečnosti s lidstvem dělají. Reportér. Co se týče rozchodu těchto dvou ras, bylo to vzájemné, nebo ho zapříčinila určitá událost? Lze označit nějaký bod, kdy se začali rozcházet? Simon. Bylo to vzájemné, nicméně bod zlomu nastal v prosinci roku 2012, kdy nadešlo toto období. Vypršel čas pro uskutečnění opravdu mnoha věcí. Mantidové si proto řekli, že nadešel čas pro druhou fázi jejich operace, o které nikdo jiný nevěděl. Tehdy na tom reptiliáni nebyli úplně dobře a neměli zdroje na to, aby se pokusili odporovat. Mantidové tak byli jednoduše ponecháni, aby si dělali, co sami chtějí. Reportér. Mary hovořila o jakési reptiliánské bariéře, která zabraňuje duším, aby opustili planetu. Jedná se o analogii pro naše vědomí, ve smyslu, že se dostaneme nad pomyslnou bariéru, jakmile se staneme vědomými, nebo se jedná o nějakou fyzickou bariéru či síť, která zabraňuje duším odcházet a reinkarnovat se jinde než na naší planetě? Simon. Existuje přístroj, který vytváří síť, o které hovoříte. Je fyzický. Vytváří kolem Země energetické pole. Použil jste celkem vhodné slovo. Já tomu říkám mřížka, ale síť je trefné a pravděpodobně i vhodnější pojmenování, protože mnoho výzkumníků si to, o čem nyní hovoříme, plete s energetickou mřížkou, která je Zemi přirozená. My však nyní hovoříme o uměle vytvářené mřížce, která je generovaná okolo planety fyzickými zařízeními. Tato zařízení generují neviditelné energetické pole, která brání odchodu duší z planety. Rovněž však brání všem duším,
aby na naši planetu vstoupili. Duším je vymazána paměť a jsou umístěny do dalších těl. Důvod tohoto opatření je velice prostý. Vezměte si velkého muže Alberta Einsteina. Představte si, že Albert Einstein se dožil 90 let, zemřel, reinkarnoval se do dalšího těla a pamatoval si všechny experimenty, které kdy udělal. To bychom za 3 životy Alberta Einsteina mohli jezdit na Jupiter autobusem. Chápete, jak to myslím? Byl by schopen obrovských objevů, kdyby nezačínal pořád dokola odznova. Když chcete udržet lidstvo pod kontrolou, nesmíte mu dovolit, aby si pamatovalo své minulé životy, protože by vás předběhlo, protože lidé jsou úžasné bytosti a přesně to by se stalo. Někdy se to však u duše zcela nepodaří. Mluvil jsem o tom na jedné z minulých konferencí. Byl jsem svědkem toho, jak přede mnou 5letý chlapec zahrál na klavír Beethovena. A to bez not. Jak může být 5leté dítě mistrem v šachu nebo ve hře na klavír? Důvodem těchto zázraků je jednoduše to, že se do těl těchto dětí inkarnovaly duše, které neměly kompletně vymazané vzpomínky. Nazýváme je dětskými genii, avšak pravda je prostá. Nicméně věda si ji nechce přiznat. Takže to není neprůstřelné, existují lidé, jejichž paměť nebyla kompletně smazána. Reportér. Jaký je rozdíl mezi duší a DNA? Simon. V novém světě panuje, co se týče vláken DNA, poněkud zmatek. Lidé si představují fyzická vlákna DNA, která rostou v jejich tělech. Nechápou však to, že se jedná o energetická vlákna, která v nich rostou, ne fyzická. Jsou to energetická vlákna DNA a není jich 12. Ve skutečnosti jich potřebujeme 13. Celé DNA je vlastně paměť. Paměť konkrétního jedince, ale i celé jeho rasy. Pokud se na DNA určitým způsobem správně napojíte, dokážete produkovat obrazy i video, filmy, jelikož DNA rovná se paměť. DNA je historií jednotlivce, ale je více než to. Je to zapouzdřená historie celé rasy. Pouze pokud toto získáte zpět celý potenciál své DNA. Získáte rovněž to, co jste ztratili. Lidská rasa je velmi stará. Máme dary, které jsou nám vlastní a které mohou být aktivovány pouze prostřednictvím naší DNA. Jakmile bude tato DNA zaktivována, vrátí se nám paměť a znovu objevíme, kdo jsme. To je klíč k našemu vzestupu. Nikdy jsem příliš nebyl na pojetí vzestupu, jak ho prezentuje New Age, nicméně pro lidi je esenciální to, aby se vrátili k tomu, čím vždycky byli. Věznitelé nechtějí, aby se vězni stali většími, než jsou oni sami. A o tom celá ta hra je.